A v jednu chvíli jsem tady teda jako vyprsk smíchy, to se omlouvám, ale to snad najdu, protože to je tak... Ahoj, je tady zase Borek a Zdena a jsme tady nad dalším povídáním nad nějakýma scénickýma videama. Tak co máme připravenýho dneska? Tentokrát tady vlastně máme souboj zaklínače s partičkou od Rentfree v Blavikenu. Je to vlastně hromadka, jeden proti více lidem, přičemž samozřejmě je to fantasy, je to lehce nereálný, zaklínač by měl být vlastně rychlejší než člověk, silnější než člověk, jo, měl by mít trošičku jakoby lepší reakce, lepší reflexy. Ale šerm je šerm. Tak já musím říct, že tohle jsem teda viděl, ale už je to tak dávno, takže uvidím, co jsem si pamatoval. Tak vzhůru. Kurva. Jestli začneme, tak už neskončíme. No, tak kdo začne? Já jsem celkem jakoby takový jako za mě to slabý průměr. Jsem jako nespokojen se spoustou věcí, ale naopak jsem tam zase spokojen s jinýma věcma. Mně třeba z hlediska šermického mi to přijde slabý, z hlediska choreografického mi to přijde hodně slabý, z hlediska, ale líbí se mi vlastně, jakoby, jak to snímá kamera a jak je to nastříhaný, kdy z toho, na to, jak to je slabý, dokázali jako vyždímat maximum. Líbí se mi na začátku, jak odrazí tu... Je to zaklínač, ne? No, jak odrazí tu střelu z kuše. Jasně. No a pak už to začíná být slabý. Úplně nesmyslně, vlastně on je zaklínač, je rychlejší, je silnější, nesmyslně si bere meč do reverzního držení a zkracuje vzdálenost tam, kde to vůbec nemá smysl, dělá nesmyslné otočky, zvláště pak vlastně v tom duelu s Rentfree, oba dva dělají úplně nesmyslné otočky, úplně zbytečně se tam vlastně odkryvají, snaží se útočit, točí se k sobě zády, jako úplně prostě jako nesmyslně. Akce typu, kdy se tam snaží dělat nějakou brutalitu, kdy někomu jako zarazí meč do pusy a pak jakože mu pukne lebka, nebo jakým divným způsobem Volný rostou, jako že ho vzal von. Jakože, jo, že a teď mu jako rozdí slepku jenom tak. Jakože zápěstím, jako udělal to křup. Ano, protože v tu chvíli byl právě rychlý a silný. Jo, a pak už byl zase pomalej a slabý. No, takže
jsem přiměřeně nespokojen. Já teda musím říct, že tady používám mnohem méně logiky než Zdenal teďko, protože prostě je to fantasy a to si z mého pohledu zaslouží některé věci, které jsou atypické. Takže třeba mě ten reverzní úchop samozřejmě mrzí, ale z hlediska toho, že to má 10 dílů, z hlediska toho, že oni potřebují ukázat, že je prostě jiný a etc., tak se prostě v tomhle fightu někdo prostě rozhodl, že on bude bojovat takhle, protože může. Jako tam jiný východisko pro to asi nemám, protože rozhodně mu to nic nepřidá. Ta odražená šipka z kuše, to mi přijde jako, že to se mi líbí. To je pěkný, Zaklínač si to může dovolit, kdo taky jiný. A já naopak tu první část toho boje, kterou ty si říkal, že hodnotí špatně, tak já tam zase naopak musím vyzdvihnout to, že to je jedna z mála šermířských akčních scén, která je hodně dlouho točená jako jeden záběr. To znamená, on tam, já teď nevím jako z hlavy, jestli 3 nebo vlastně ty první 3 nebo 4 lidi, on tam zabije tak, aniž by jsme my měli střih v té kameře, což prostě pro mě automaticky přidává na nějaké autentičnosti, na nějaké zajímavosti a na tom, že mě to vlastně mnohem víc baví, protože se mnohem víc žiju s tou akcí, nemám to rozstříhaný, vím odkud co kam šlo. Ale bohužel to, co jsem chválil v tom Severanovi, nebo co to bylo v tom Severanovi, že vlastně tam měli velmi pěkně udělanou hromadku a měli tam v tom ději logicky vysvětlený, proč vlastně na něj ty protivníci útočí v tom vláčku, proč vlastně se na něj nesesypou najednou a on prostě nebojuje najednou proti těm 4 lidem, tak tady je to přesně úplně, jak to bejt nemá. To znamená, to je skupinka elitních hrdlořezů a postavějí se do ulice za sebe, jsou od sebe 5 metrů a až zabije toho prvního, tak přijde druhej, až zabije druhýho, tak přijde třetí, až zabije třetího, tak to zkusí 4. s 5. dohromady a pak už je tam konec. To znamená, já u toho trpím, dalo se to udělat režijně prostě trošku jinak, to není úplně útok na to, jakým způsobem to šermujou, ale spíš ta logika, prostě je nás 8, tak kdy na něj budeme útočit? No já jsem druhej, tak já asi zaútočím, až ten první umře, ne? No, to je, prostě je to škoda. Je to takováhle chyba prostě, která mě tam tahá za oči a úplně souhlasím s těma otočkama. Já chápu, že tam jsou, protože je to Zaklínač, kurňa, kde jinde by měly být otočky než Zaklínači, který prostě k němu patří, ale zase, když už dělám tu otočku, tak by měla být v bezpečné vzdálenosti proto, abych seknul konce meče. Neměla by být prostě tak, že jsme u sebe na dosah a to souhlasím, že hodně s tou Renfri, tak tam, že to bylo jako hodně vidět, že by si vlastně ublížili. Já si tady dovolím nesouhlasit s Borkem. Ano, k Zaklínačovi patří otočky, ale ta otočka má nějaký svůj smysl. No. Jo, že například, když se prostě proti Zaklínačovi rozeběhne prostě jakákoliv nestůra prostě velikosti malého autobusu, tak ano, Zaklínač udělá otočku, lehce odstančí stranou, protočí se tak, jak Toreador v aréně a nechá to vlastně těžkotonážní zvíře z růdu monstrum proběhnout a je schopen ho seknout ze zadu. Ovšem, když bojuje čelně k protivníkovi, který vlastně nikam nespěchá, stojí na místě, ohrožuje ho čepelí, tak vlastně celá ta otočka je úplně nesmyslná, nepřidává mu nic. On vlastně ztrácí kontrolu v danou chvíli, otáčí se na krátkou chvíli se otáčí k soupeři zády, přestává vlastně to soupeře kontrolovat, nezískává nějakou výhodu, nic. Takže ta otočka je pak zcela nesmyslná. A v jednu chvíli jsem tady teda jako vyprsk smíchy, to se omlouvám, ale to snad najdu, protože to je tadyhle ta pasáž, kdy on vlastně toho posledního, toho s tím sekáčem, nevím, co to bylo, prostě ta celokovová věc, ten sekáček, tak on ho vlastně bodne tou dýkou a zatlačí ho ne ke zdi, ale do dveří. Je tam detail, jak toho člověka cpe do toho rámu těch dveří. Je vidět, že ta masa těch dveří, no vidíš to je kolik? 20-30 cm. Mm-hmm. Teď odjede kamera, uvidí, že to je i na druhé straně. Jo, vidíš? A teď se napřahne a tomu člověkovi v tom výklenku usekne hlavu. Kudy.
Kdyby byl o půl metru vedle u té zdi. Jo, ale oni ti tady ukážou, že ho nacpe do výklenku. A asi vzal 2 kameny cestou. Škoda. Stačilo mu neuseknout hlavu. Stačilo ho dát o půl metru vedle. Stačilo... No. Takže ale tohle je z mého pohledu největší. Tohle mi to teda zkazilo celý, no, tenhle ten kousek. Vidíš? Jde to. CGI, jde to. No. Takže tak teď myslím si, že teď jsme si udělali dost nepřátel teda, tím, že jsme skritizovali Zaklínače, ale koukněte se na to sami, tou optikou, kterou jsme použili, jestli jako vám to přijde nebo nepřijde takový, jestli mluvíme nebo nemluvíme pravdu. A tady je ten začátek ještě, protože vlastně od té doby, co odrazí tu šipku, tak vlastně od teď je to jeden záběr, tak dobře, tak odtud. A jasně, tohle mu rozříz hlavu, jakože, a tohle je jakože... Jo, a to je to, co jsem... A tohle je jako na dnešní film jako velký nadstandard. Jo? Že vlastně udělali, kolik to bylo, 20 temp a furt ještě jedou vlastně v jednom záběru. Takže jako za tohle jednoznačně velký palec nahoru, protože tohle je prostě dobrý. Tak ne, je to jeden záběr celý. Vlastně až do té hlavy. Ale to je to, co jsem říkal, jako jo, že mně se to vlastně líbilo kamerou, líbilo se mi to střihem. Jo, že přesně... No. Nedokázal jsem si vlastně tak, jak ty, uvědomit, že to je vlastně na jeden záběr. Takže tohle je majstrštyk. Jako je to, co se mi na tom líbilo, ale vlastně z šermířského hlediska prostě jsou tam za mě jako spousta zbytečných, nesmyslných akcí. A to je tím reverzem. Zkracuje vzdálenost zbytečně tam, kde by jí nemusel, jako jo. Přesně tam, jak říkáš, hromadka, vybíhá na něj jeden, pak postupně druhý, třetí. Jo. Ještě žije, ještě nejdu. No, pán zkuší, je tam vlastně jenom jako stafáž úplně zbytečný. A ani nepřebíjel, čekal. No, že by vytáhl jinou zbraň nebo něco prostě. No. Ale jako já teda, jak jsi říkal, že jako jednoduchý, ale za tohle pro mě jako ohromný palec nahoru. Jako to, že to dali v tom jednom záběru, to je bomba. To se vídá málo kdy dneska už a tím pádem je jasný, že oni to na tom place museli udělat. Že to jako, že většinou že se to střihá kvůli tomu, že ty herci to na tom place prostě nějakým způsobem nezvládnou a vlastně ten čím kratší záběr a čím víc střihu, tím vlastně je to přiznání toho, že se to nedalo použít v celku a že se to muselo rozstříhat a tady teda dokázali, že to zvládli. Takže za mě palec nahoru. Nelogický za mě spíš po té scénaristické stránce to, že používá meč v reverzu, prostě je to Zaklínač a rozhodli se tak, to jako asi nechci úplně vidět scénaristovi do hlavy a z mého pohledu je výrazně lepší ten začátek, než ten konec s tou Renfri. Jako to jednoznačně. Jako tam... To jednoznačně. Tady, jakože, přestože já jako to nadužívání těch otoček nemám rád, tak tady vlastně některé ty otočky i jakože měly smysl, že vlastně jakože se otočil, zaběhl dozadu, teď byl vlastně zádama k těm ostatním, tak se jako otočil, takže tady... Tady ta nebyla nesmyslná. Tak. U té Renfri už moc. No, ale u té Renfri, jak prostě jako se vzájemně oba dva točí, to jsou prostě špatný 80. léta. No, takže tak no, jak jsem říkal, myslím, že jsme si teď vyrobili dost nepřátel, ale uvidíme. Takže co? Takže to byl Zaklínač, vlastně první série, první epizoda, boj v Blavikenu, slyšeli jste náš názor, napište nám dolů pod video, jak se na to díváte vy, proč s náma souhlasíte, proč s náma nesouhlasíte, napište nám tipy na to, co bychom případně měli rozebrat, jak se na to podívat a jestli se vám to líbilo, dejte like, dejte odběr, můžete nás podpořit na Patreonu. Díky. Zdenal a Borek, díky a čau. Čau.